Všechno už tu bylo od začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii, ty jsi předvčerejší, já už léta žiju. Všechno už tu bylo na truc evoluci, pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v lázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Pro tebe nabídku. Uděláme takovou smlouvu. My dva? No. Ty mě pustíš asi tak na půl hodiny za Šárkou a já za to na tebe nepodám falešnou stížnost, že biješ moje klienty. Souhlasíš? Ne, drahý parimajstne. Můžeš si stěžovat u prokurátora. A než ten rozhodne, tak tě zvu na příští středu k výslechu pana Borka. Borka. Tak moment. Chtěl bych tě upozornit, drahý Kolombo, že korespondence mezi obhájcem a obviněným nepodléhá tvé cenzuře. Uklidni se. Dostal jsem taky dopis. Šárka mě v něm žádá, abych jí umožnil návštěvu jistého Borka, až jí ho pan obhájce pošle. Ty víš, kde ho hledat? Ne. Ale vím, že dotyčná Šárka se chce mermomocí nechat zavřít. Jenom její obhájce i v tom, jak si pořád vadí. Sejdeme se ve středu, viď? Víš, co jsi? Já? Poručík Šivík, vyšetřovatel VV, 35 let, ženatý, dvě děti. Já mám radní, žena odpolední. No. Kdyby to nebyla urážka úřední osoby. Tak co? No? Tak ahoj. No proto. Ono nejde ani tak o to, jestli sem potřebujeme nebo nepotřebujeme koncipienta. Jako spíš o to, jestli potřebujeme právě toho, koho nám sem strkají. Pravidlo, že mladá krev je přínos, sice platí, ale ne vždycky. Podívejte, když divadlu chybí tenor, hledá ho vedení opery mezi lidmi, kteří umějí zpívat. My bychom měli hledat především mezi právníky. Já toho mladíka tak trochu znám a znám i jeho přímluvce. A mohu říct, že jako právník by se měl raději ucházet o místo v opeře, než u nás. Jak se rozhodneš, Davide? Nevím. Situace je tak složitá. Nechtěl bych nikomu ublížit. Ale ty jsi tady vedoucí, ne pěstoun. Ale soudruh šéf má pravdu. Situace je složitá. A jaký názor máte vy? No, principiálně řečeno... Tak ano nebo ne? V podstatě... Ještě celou situaci zvážíme. Přesně tak. Mám ještě soukromou žádost, David. Ano? Letos je festival cymbálovek o měsíc dřív. Do Hodonína mi už odvezli cymbál. V pátek by potřeboval volno. Samozřejmě. Neměl bys to trpět, Davide. Všichni tihle muzikanti s cymbálem a housličkami jenom přiživují bujení alkoholismu. To jsem jednou 25. prosince potkal jednoho známého notoristu na nádraží ještě se stromečkem pod paží.
čtvrt hodiny mě vykládal o tom, jak ho vždycky po posezení u cimbálu bolí hlava. Jeho žena měla direkty jako chlap. Kolegové, mám na zítřek nařízena tři stání. Bohužel všechna na 10 hodin. Kdo mi může pomoci? Tak děkuji. Tam se ty dívky, cože v noci, se na ulici takhle vlní v bocích. Co když vás náhle kdo si skolí v trávě, řekla mi jen, no právě jo, říká mi, že má to ráda, jo, říká mi, že má to ráda, jo, říká mi, že má to ráda. Mě však kutna hřeje zádám, takže baby, nic toho nebude, takže baby, nic toho nebude, takže baby, nic toho nebude. Načež bude následovat obrovský, neskutečný, neskonalý potlesk a pak vystoupíte vy se svou autoškolou. Pojďte si to zkusit. A pořádně, ne jako posledně. Když jste hráli Kosmonauty, měl jsem pocit, že hrajete Sněhurku a sedm trpaslíků. Proč ho biješ? Pane doktore. Nemám čas. Pane doktore, mějte chvilku strpení. Tak to už vůbec nemám. Právě jdu odsoudu, oni mě rozvedli. Vy jste se rozvádět nechtěla? Ale ano, byl to můj návrh. Víte, on je doktor v nemocnici. Celou tu dobu mě podváděl se sestřičkami. Některé z nich mě potom doma brečeli v kuchyni. Jak vám mám pomoct? Já spěchám, paní. Oni mu nechali našeho Pepíka. Prý jsem špatná matka. Kdybyste věděl, pane doktor. Jen klid, to snad muselo mít nějaký důvod. Máte vy nějakou známost? Kolik je malému let? 8. Známost mám, ale až poslední 2 měsíce. Jenomže u soudu to všechno vypadalo úplně jinak. Všechny ty holky zapřeli málem i to, že pracují v nemocnici. Jedna z nich, si kterou to táhlo půl roku, tak ta se dokonce ptala, jestli má můj manžel pleš. Za to však úplně přesně věděli, že já se tahám s jiným mužským. No dobře, ale soud by vám nevzal chlapce jen proto, že máte známost a že se vám nepodařilo prokázat manželovu nevěru. To zase ti jeho příbuzní. Prý si horší matku nesem já nedovedu vůbec představit. Stalo se podle nich, že jednou, když pan doktor utíral nádobí, dostal ode mě facku, protože pomačkal utěrku. A on přitom vůbec nevěděl, že doma nějakou utěrku máme. Když někoho něco bolí, tak je za obvodňáka. Když někdo potřebuje právní ochranu, je za advokáta. Obvodňák zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice, ale ty nemáš kam poslat svého klienta. Ty musíš být obvodňák a zároveň specialista. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Paní, já teď spěchám k jednomu výslechu. Mohla byste přijít v 1 hodinu, podáme odvolání. V 1 hodinu. Já musím pro Pepíka do Lidošky. Ale já si to nějak zařídím. Moc vám děkuji. Ahoj, mami. Ani se neptej. Už to snad ani dopadnout nemohlo. Ale sehnala jsem advokáta. Přímo vedoucího. Mám k němu jít v 1 hodinu odpoledne. Mami, prosím tě, vyzvedniš mě Pepíka. Zval jsem vás na 10, pane doktore. Vím. Obhájce má právo zúčastnit se výslechu, nikoli však povinnost. Dneska svého práva využívám od 10:20. Od 10:23. Tak, abychom se dostali k tomu, proč jsem vás sem vlastně zavolal, pane Borku. Asi před 4 rokem byla z místního zámku ukradena valná část sbírky renesančních šperků. To asi víte, jako tisíce jiných lidí. Jenomže mě zajímá, co o tom víte jaksi víc. Nic. Nic. Jenže já vám nevěřím. Zkuste si vzpomenout, co jste dělal té noci.
Můžu vám poskytnout celkem přesné informace. Na ten večer už jedno trestní stíhání mám. Moc si toho nepamatuju, ale někde tady musíte mít celý spis. Choval jsem se prý hlučně a tak mi vaši kolegové poskytli hotel na záchytce. Asi jsem se jich nějak slovně dotknul. To je sdělení obvinění. Takže bych snad mohl jít, ne? Docela mě těšilo. Počkat. Šárku znáte? Pracoval jste jako štukatér na zámku, ne? Jo, znám tu Žabku. Dobře, pane Borku. No, pánové, co si budeme povídat? Znáte to, ne? Prázdniny, horký noci, manželka daleko. No, pro tu holku to bylo všechno tak nový, že si člověk připadal jako druhej po Pánu Bohu. Víte, že chtěla, abyste ji navštívil? Jestli s ní chcete mluvit, můžeme ji nechat přivést. Ne, ne, není třeba. Já myslím, že náš vztah trval přesně tak dlouho, jak trvat měl. No, tak nic. Na 17. si zajděte pro svědečné a pak mě přijďte podepsat protokol. Prosím. Ne, ne, ne. Přes všechny tvé duševní pochody, jejichž si hluboce vážím, nemíním celý případ dál protahovat. Počkám si jenom, až mi daktyloskopové potvrdí, že ve vitrinách nejsou jiné otisky než její, a pozvu tě k závěrečnému matiné. Ty mě taky. Děkuji. Pane Vrchní, dal bych si ještě jednu kolu, aby to soudruhu vedoucímu nebylo díky samotnému smutno. Můžeme? Hovězí polévku. Ještě? Prosím. Taky hovězí. Mě taky. No tak já taky hovězí. Minulý týden si mě ustanovil v té dopravní nehodě. No a zítra vyšetřovatel zorganizoval rekonstrukci na silnici. Půl desáté. Ale Věra mě bude čekat v 9. No to už nešlo odříct. Teda ta rekonstrukce. Zařídíš to, viď? Věra? Minulý týden to byla Soňa. Jakube, Jakube. Všechny ženské jsou nakonec stejné. To je právě to, že všechny jsou stejné až nakonec. Stejně je to nespravedlivé. Když jsem byla mladá a měla jsem co ukazovat, tak jsem se styděla jako čert. Dneska už se nestydím a zase nikdo nestojí o to, abych něco ukazovala. Tak to by se ti mohlo podařit přijít aspoň jednou za čas do práce. Zkus vysvětlit tady šéfovi, proč si dneska přišla zase o 3/4 hodiny později. Kdybys měla manžela, který chodí domů ve 3 ráno, tak by se ti to snad zdálo pochopitelnější. A vůbec, když bude chtít David moje vysvětlení, tak tomu nebude potřebovat tvoje prostřednictví. Karla to nemá doma lehké, víš o tom něco? Soudruhu vedoucí? Zapomněl jste si u oběda noviny. To jsou moje. Nemohl bych se s vámi kousek sest? Radši ne. Samozřejmě. Počkej, nevíš nebo nechceš vědět? Jednou jsem málem prošvihl odvolání a taková věc se ti nestane jindy než v pátek večer. Kdybych to měl datlovat sám, tak to píšu do dneška. Tak jsem uprosil Karlu. Přivedla si caparty a do 10 do večera jsem jí diktoval. No to víš, že mě seřvala. Ale zachránila mi pověst. A představ si, že ještě v sobotu ráno se přišla podívat do kanceláře, jestli jsem to odvolání nezapomněl poslat. Proč ta zpověď? Já jen, abys věděl, když nikdy nevíš. Ženko, a Krab ti unesl kluka. Klid, chlapče, klid. Taky mi trvalo, než jsem objevil světlo v temnotách. Nesmíš všechno tak najednou. Ve vašem řemesle se zaplať pánu nevyznám, ale dám ti jednu radu. Člověk se naučí vládnout teprve tehdy, až dokáže sám sebe přesvědčit, že jeho příkazy jsou natolik dobré a potřebné,
aby je ostatní respektovali. Chce to jenom čas. Děkuju. Není zač. Paní Salajová, už jste volala do knihkupectví Gažarovi kvůli tomu novému Páralovi? Dobré jítro. Ne, ještě jsem se k tomu nedostala. Přejete si odložit? To je chyba. Nejdříve je třeba vyřídit si záležitosti soukromé, aby měl potom člověk klid na práci. Však já jsem si své soukromé záležitosti vyřídila. Prosila bych několik podpisů. No hlášení o vybraných dovolených. Návrh na rozdělení prémií jednotlivým pracovníkům. A ještě. A ještě několik dalších papírů, které by vám stejně nic neřekly. Jen to klidně podepište, čisto ani nemusíte. Paní Salajová, ze všech vlastností, které vám přičítám, k dobru mi nejvíce imponuje ta, že jste tady. Jistě. Na dotaz svého obhájce obžalovaný Michal Borek uvádí, že kritického dne, kdy se dopustil předmětné výtažnosti a hrubě urazil strážmistra Bradu, požil celkem 14 borovíček a asi 10-12 stupňových piv. Prosím, pane doktore, další otázky. Byl jste toho večera ovlivněn pouze alkoholem? No, bolely mě zuby, tak jsem si vzal pár prášků, teda Alnagonu. V průběhu vyšetřování byl vypracován znalecký posudek, který se mimo jiné zabývá i otázkou požitých léků. To vím, ale obžalovaný u vyšetřovatele vypovídal, že se mělo jednat o Algenu. Znalec uvádí, že jeho závěry lze vztahnout i na ostatní analgetika. Konečně. Jestli na tom bude obžalovaný trvat, můžeme to dnes odročit, tak příštímu líčení si znalce pozvat. To navrhujeme. Ale ne, ne, to není třeba, já s tím souhlasím. S čím? Nebudeme to protahovat. Jsem vinen a já to uznávám. Čekal tady na tebe celý večer. Nemohl tušit, že přijdeš až o půlnoci. Měl jsem hodně práce. Na ty papíry tady mi zbývají jenom večery. Táta přišel ráno v 7 a to už jsi byl zase pryč. Poslyš, byl jsi vůbec doma? Byl. Spala si jako zabitá, v ložnici otevřené okno, plný popelník, načatá láhev koňaku. Můžeme snad zavolat sem? Asi to taky udělám. Těším se, ahoj. Je Bůh mejsné. Buď zdrav, Kolombo. Mám pro tebe jobovku. Na těch rozbitých vitrínách nalezli jenom otisky té tvojí šárky, ale ty byly částečně setřeny. Pachatel zřejmě musel pracovat v rukavicích. Napadlo tvoji valectěnou detektivní hlavinku, že jediná šárka by si na tuhle práci rukavice brát nemusela? Vitríny byly zapečetě. Takže nechtěla-li nechat otisky uvnitř. Ale uvnitř pod pečetěmi jste nenašli jediný otisk. Tenhle důkaz neprokazuje vůbec nic. Musela mít rukavice. Začátkem příštího týdne vyšetřování končím. Takže nazdar, velký šéf. Buď zdrav, velký detektive. Fix, tady je to jak na poště. Prosím. Buď zdráv, Davide. Scháním tě už od včerejška. Ale já jsem byl doma. Mě přece nemusíš nic vysvětlovat. Jsme chlapi, ne? Poslyš, posílám ti tam nějakého Románka. Říkají mu Romy. Stala se mu nějaká lapálie. Podívej se, co by se s tím dalo dělat, aby z toho vyšel nějak bezstresně. Studuje prvním rokem medicínu. Dost mi na to záleží. Slíbil jsem jeho otci, že se tomu budeš věnovat. Jistě, já se věnuji každému. Však mi rozumíš, ne? Rozumím. Co chceš? Jobovka. Právě jsem převzal zastoupení doktora Akrapa. Jo? Jo. Taky tě vždycky zarazí, jak bleskově se dokáže růžová láska změnit ve špinavý kanál? Taky. Prosím tě, vem to. Šéfe, z krajského sdružení už po třetí urgují zprávu o spotřebě elektřiny. Jakou zase zprávu? Vy o nějaké víte? A, jistě.
Mám já vůbec nějaká práva nebo jenom samé povinnosti? Na to jste se měl zeptat papínka, šéf. Soudružko, my nebudeme čekat. My nemáme na čekání čas. Jistě. Pane doktore, já nevím, kde se to v něm vzal. Nikdy jsme s ním neměli žádné veliké problémy. Auto si mohl vzít doma, kdy se mu zachtělo. Na chatu si jezdil, kdy chtěl. Za všechno může ta děvka. Pane doktore, že nám ho nezavřou. Prosím vás, udělejte pro to maximum. Nesmíte se na mě zlobit, ale já tu obhajobu nemohu převzít. Soudruh Exner vám netelefonoval? Samozřejmě, že telefonoval. Ale váš syn odcizil a poškodil vůz inženýra Bábka. A já jsem, bohužel, dovolíte, bohužel jsem pana Bábka obhajoval před měsícem v celé jiné záležitosti. Tak nemohu nyní obhajovat proti němu, to je předpis. Ale buďte klidní, obhájce vám zajistím. Jakube, posílám ti klienty. Já sám nemohu jejich případ převzít. Odcizená škodovka, 2,7 promile v krvi, škoda 13 000 korun. Nebojte se, kolega je vynikající právník. Jakube, jsou to Tchánovi přátelé. A teď už i můj. Služebník, šéfe. Budou to i mý přátelé. Když prokurátor podal odvolání, tak to znamená, že mi nevěří. Jen klid, pane Borek. Od čeho jsme tady my? Posaďte se. No tak si sedněte. To už prokurátoři dělají. Požaduje sice přísnější trest, ale pořád ještě podmínku. Podívejte se, já napíšu apartní vyjádření, zakalím vodu a můžete klidně spát. Čemějte, pozdravujte Jakuba. Poklone, pane doktore, co pak je nového, co? No, nazdar. Vzhledem k tvým začínajícím šedinám a tvé zasloužené hodnosti ti snad nemusím opakovat, že Šárka jako lupič je totéž, co Arzen Lipen v samoobsluze. A to máte z dívčích románků, nebo jste se dostal k jejímu deníčku? A co takhle fakta? Co takhle cit pro lidskou duši? Soudce přece nesoudí činy na duši, pane doktore, obojího práva, no. Pozval jsem si její rodiče. Ty na to dej z gruntu. A? Vůbec nechápou, co se stalo. Normální, poctiví lidé. Než ten případ skončí, chtěl bych ještě vyslechnout několik Šárčiných spolužáků. Kdybys byl dobrý vyšetřovatel, nechceš se dát k nám? Většinu z nich jsem vyslechl již před měsícem. Nevědí nic. No samozřejmě. Jenomže mě spíš zajímá, co vědí o Šárce jako takové, víš? Než o tom pokladu, který se ti při tvé skromnosti dosud nepodařilo ani objevit, natož vykopat. Vlastně ti to dávám na tvé podezřívavé vědomí. Abys mě někdy ve slabé chvilce neosočoval, že ti za zády ovlivňují svědky. Já si s nima klidně promluvím sám. Oni jsou všichni v Prostějově, viď? Tak jedem. No to mám radost. Jestli čekáte na mě, pak je mi líto zítra. No počkejte. Já jsem volal matce do Prostějova a tam mě řekli, že prej mě hledal nějaký policajt a nějaký soudce. No jste to vy, ne? Soudce nejsem. No tak advokát, to je jedno, no. Na jesenvárně už jsem byl, ale ten poručík prej se někde fláká, no tak jsem přišel sem, ať to mám z krku, o co jde? Jak se jmenujete? No Funčokár, o co jde? Tak pojďte. Jste ochoten to všechno zopakovat u vyšetřovatele do protokolu? Proto jsem tady, ne? Co bych pro Šárku neudělal? Můžete mi, Davide, vysvětlit, proč jste mě okradl na prémích? Paní Karlo, víte co? Nejdříve vyřídíme tady toho půl druhého milionu a potom vaše prémie. Já trvám na tom, abyste mi vysvětlil... Všechno má svůj čas, vidíte přece, že tu mám návštěvu. Proč jste mě okradl na prémích? Ven! Kam jdeš? K raportu. Počkejte. Vaše odměny, soudružko Salajová, jsou asi třikrát vyšší než u ostatních. Proč? Můžete mi to nějak přijatelně vysvětlit? Zajisté. Je tomu tak proto, protože jste tak sám ráčil rozhodnout. Já? Je to snad jiný podpis než váš? Paní Salajová! Na mě řád nemusíte.
odejdu sama. Problémy vašeho manželství, ale pouze otázku, komu svěřit do výchovy vašeho nezletilého syna. Jste už jednou rozvedení, tak se zkuste chovat k sobě jako cizí lidé. Prvoinstanční rozsudek vychází z neúplně zjištěného důkazního stavu. Matka má daleko lepší předpoklady zaručit řádnou výchovu dítěte, což lze objektivně prokázat navrhovanými důkazy. Proto žádáme, aby byl rozsudek zrušen a věc vrácena okresnímu soudu k novému projednání a rozhodnutí. Doplňování, dokazování by bylo jen prodlužováním nejistoty, v níž dítě žije. Má-li být opravdově sledován zájem nezletilého, pak nezbývá, než rozsudek potvrdit. Potvrzení rozsudku by při praktikách otce znamenalo dítěti ze života škrtnout matku. Dítě nemůže žít s matkou, kterou nenávidí. Nelze ho svěřit otci, který je učí nenávidět. Vztah dítě tak oběma rodičům byl v první instanci dostatečně prokázán řadou svědků. Svědkyň, k nímž měl dobrý vztah především otec. Dokazování je třeba doplnit, jde přece o to, co s dítěte vyroste. Ještě pár týdnů napětí a budete mít jistotu. Psychopat, pokud vím. Poslyšte usnesení. Věc nezletilého Akrapa se vrací okresnímu soudu k novému projednání a rozhodnutí. Zabývali jsme se podrobně s matkem, který dnes do jednání vnesli právní zástupci. A dospěli jsme k závěru, že oběma stranám je nutno přiznat jisté opodstatnění. Je pravda, že dokazování je nutno doplnit dalšími důkazy a proto se celá věc vrací zpět okresnímu soudu k novému projednání a rozhodnutí. Zároveň je však pravda, že je v zájmu nezletilého, aby se jeho situace co nejrychleji stabilizovala, zvláště když se objevují známky toho, že psychika dítěte tento stav nejistoty velice těžko snáší. Tím jednání končím. Pánové, prozraďte mi, jak dlouho jste tohleto divadýlko se cvičovali. To je důsledek vrozené inteligence. A vysoké odbornosti spojené s profesionální poctivostí. Aha. Tak radši naschledanou. Naschledanou. Hele, dělej si, co chceš, ale já jdu s tobou někam na kafe. Potřebuji rozhovor mezi čtyřma očima. Jako bys měl málo příležitostí v práci. V poradně máme jiné starosti, ne? Naschledanou. Naschledanou. Tak spust starostlivej. Děkuji. Máš dojem, že je v poslední době v poradně všechno v pořádku? Se Hrome ptáš, co pak nemáš vlastní názor? Protože si tam Hrome vedoucí. Já vím. Karle jsem ukřivdil, Salejové ublížil, Daňka uráží. Takže si taky nejsi jistý, že všechno klade? Poslouchej, ono je velice jednoduché povídat si o tom, že báječný Grecman by to udělal líp. A nejenom Grekovi. Ty si myslíš, že nevím, co si o mě lidi myslí? Když vyjdu do některé z kanceláří, všichni zamotnou. Sekretářky se můžou přetrhnout. Nic ti to neříká? Každý, kdo něco řídí, má i pár nepřátel. Jenomže kamaráde, ty rozléváš žluč na potkání. Tak to bych podle tebe měl zítra Karle doplatit prémie ze svého, Salajovu poprosit o odpuštění a po případě Daňkovi nosit do práce těžkou vaktovku, ne? Kam se to všechno podělo? Před 20 lety si mohl každý řídit charakter podle Exnera jako hodinky podle rádia. A čím to je? Čím to je. Já vím, čím to je. Protože jedna ze Zavice po 48. roce si uvědomila neúmyslně, že papínkovi miliony jsou nenávratně pryč a dovolila benevolentně mladému Exnerovi, aby se do ní zamiloval. A ten už měl dost silnou kádrovou kvalifikaci k tomu, že ji uvez do nové vilky, kde ona ho stačila přesvědčit, že lze telefonickým vyhrožováním zajistit štěstí své dcery. Odcházím. Soudruhu vedoucí, došly nám hlavičkové papíry. A proč mi to říkáte? Ráčil jste mi sdělit, že důležité věci si budete vyřizovat sám. Ano. Protože jste si, milostivá paní, dělala, co jste chtěla. Ale hlavičkové papíry, to je prkotina, objednejte je. 3 měsíce. Co 3 měsíce? Dodací lhůta. Sakra ženská, nějak jste to dřív taky zařizovala. Dřív ano. Měla jsem v tiskárně známého. Ale vztahy se jaksi změnily, dovolíte? Abych nezapomněla,
Doktor Daněk byl za vás dnes ráno u soudu. V té věci proti technickým službám. Musel vzít žalobu zpátky. Prý jste tam něco přehlédl. Žalobu zpátky a proč? To se zeptejte Daňka. Já ji zpátky nebral. Už jde? A, tady jste. Potřebujete něco? Já? Volala paní Salejová, že se mě na něco chcete zeptat. Já tu bábu roztrhnu. To přece může počkat. Vy tady vůbec děláte pořádek, že? Vašeho názoru si neobyčejně vážím, pane kolego. Nikoliv však v záležitostech vedení této advokátní poradny. To jsem ani neměl v úmyslu. Byla to pouze glosa. Ale když už jste se rozhněval, Davide, přidám ještě jednu. O glosy nemám zájem. Tak tedy radu. Při nejbližší příležitosti ty prémie paní Karle nahraďte. Je to skvělá žena. Snad to jednou poznáte sám, jestli to ještě nevíte. Nejde o tu pětistovku, tu její starý stejně propije. Ale o jisté znamení neschopnosti, které jste jí přišel. Co po mně všichni chcete? Každý je výborný rádce. Jakub, vy, za chvíli mě bude radit i ta Salajová. Poslouchejte mě chvilku, Davide. Odkládám to už dlouho a myslím si, že dnes je ta pravá chvíle. Pojďte ke mně do kanceláře. Mám tam lahev Žernoseckého, otevřeme ji. A budu vám chvilku povídat. Na plané řeči já nemám čas. Navrhl jsem vás jako svědka. Tak žádné hlouposti. Se Šárinou se znám ze školy, no a když jsem se jako dozvěděl, že přes prázdniny bude na zámku, tak jsem si řekl, že za ní zajedu, že by z toho mohlo být nějaký to, no. Jaké to? No, to. Jo, to? No, vy taky nic nechápete. Vyjadřujte se přesně. No, jste říkal svými slovy, ne? No, jenomže si nic nebylo, no. No vůbec nic. Sice mě u sebe nechala přespat, ale strávili jsme spolu teda až na pár facek, co jsem od ní dostal, úplně platonickou noc. Celou noc? No, sichr. No, dokonce jsem našel i ten lístek z autobusu, jak jsem jel za ní. Ovšem, obviněná o ničem takovém nemluví. To není pravda! To není pravda! No to chceš říct, že jsme se tu noc neviděli, nebo co? Dažte! Otázky kladu já! Chcete říct, že svědková výpověď není pravdivá? Teď já jsem ho viděla naposled v černu ve škole! Ale teď já mám z toho dne ten lístek z autobusu! Tak se nám to nahojte, dobře! Skončit to nemůžu a jak mám pokračovat, nevím. To jsem včera jásal, jaký jsem geniální detektiv. No co bys na mém místě dělal ty? Já? Pustil bych Šárku z vazby a zastavil trestní stíhání. To bych udělal já. Jo, tak už radši běž. Jestliže to ty neuděláš, znamená to, že tomu tím Čochářovi nevěříš. Potom si ale povinen zahájit proti němu trestní stíhání pro křivé svědectví, sazba do 3 let. Jestliže si ho nechal klidně odejít, znamená to, že mu věříš a musíš pustit Čárku. Nelze přece současně stíhat ji a nestíhat punčocháře, Kolombo. Služba! A paní Salajová. Fláša, ředitel Moravských strojíren, jestli jste už rozhodl, kdo je bude zastupovat. Hergot, na to jsem zapomněl. Víte co? Pošlete všem kolegům oběžník, možná se nějaký milovník těch strojíren najde. A hlavně mi sežeňte paní Karlu.
paní Lukasová odešla o 11:30 a ještě se nevrátila. Půl dvanácté? Říkala, že si musí něco zařídit. Vždyť už je to hodina. Hodina 10, prosím. Nazdar, šéfe. Díky za záskok. Co ta Akrapová? Všechny důkazy, včetně výslechů svědků, které soud dnes provedl, hovoří ve prospěch tvé klientky. Proč to ještě neskončilo? Otec Akrap tvrdí, že dítě zaujalo značně negativní postoj vůči matce a že by se změnou výchovného prostředí mohl narušit jeho psychický vývoj. To je chytrá. Jeho advokát navrhl vypracování pedopsychologického posudku ohledně vztahu dítěte k oběma rodičům a o jejich výchovné způsobilosti. A tohle soud připustil? Čeká na vás nějaký pan Blažík. Byl objednán na 1:30, jestli by pan doktor nemá hodinky, byl by ochoten mu nějaké levnější k Vánocům koupit. Zdravíčko, doktore. Nic vezli jim, doktore. Dovolíte? Jistě. Já jenom, že dělám vrchního tady kousek u kohouta a za 30 minut musím být na place. Ale já budu stručný, pane doktore. Tak podívejte se. Jedna pitomá vdova chce po mně 300 000. No jo, ale kde to mám vzít, že jo? A ona na mě hned se soudama a s prokurátorem na pitomá. Agresivní blbec, to je ta nejhorší kombinace, to si pamatujte, doktore. Žalobu máte? Samo. Jen se na tu pitomost podívejte, no prosím. No, posaďte se, prosím vás. Děkuju. Tak paní Chytilová, která s vámi 7 let žije v druhovském poměru, vám na stavbu vaší vily půjčila 300 000 korun. Když jste si do vily nastěhoval slečnu Mejzlíkovou, nechcete ty peníze vrátit? No. Co tomu říkáte, doktore? Všimněte si, jak mlčím. Tak zaprvé, dala vám ty peníze? To není důležitý, doktore. Důležitý je to, abych je nemusel dát já. Tak co, vezmete to nebo ne? K tomu nepotřebujete advokáta, na to vám stačí obecné vzdělání. A navíc, tady v té žalobě píše kolega Daněk, že jste podepsal uznávací prohlášení. Dlužní úpis. A mají ho ve spise. A tím je to předem prohrané. Tak co, ještě chcete, abych vás zastupoval? Jasně, doktore. Jinak bych tady nestrašil. Tak co? Vy mě z toho vysekáte. Vy jste tady šéf, ne? Ten oběžník jste už poslala? Samozřejmě. Příkazy vedoucího jsou mi svaté. Jo? Pokud vím, jste zapřísahlá ateistka. Jdu do vězení. To je radosti. Pomůžeš mi vyklepat koberec. A naši nás večer pozvali na večeři. Nemůžu a nikam nepůjdu. Mám práci. A co pak ta tvoje práce nemůže chvíli počkat? Ať jednou počkají vaši. Nejsem doma, pro nikoho. Promluvit. Musím jedině umřít, jinak nemusím nic. Ale ten jejich syn má zítra soud. Hájí ho Jakub, nejsem doma. Neuvěří mi, viděli tě přicházet. Tak slyšíš, dělej svůj to tato vyznání. Dobře, když neuvěří tobě, tak uvěří mě. Dobrý den, jsem doma nebudu, a nebudu. Ale služebník, dovolíte? Davide, okamžitě se vrát. Kolu. Ne, Fernet. Stalo se něco? No, náš starostlivej. No ne, já jenom kdybys potřeboval, tak místa je u mě pořád dost, jestli si vzpomínáš. Já ti nerozumím. Ale rozumíš. Zbytečně bych ti překážel. Tam by sis potom vodil ty svoje oběti, dovolíš? Tvoje škoda. Paní Salajová,
Když jsem vám dával příkaz, abyste kolegům poslala oběžník, tak už jste to věděla. Jistě. Co se děje? Soudruh vedoucí si cvičí svoji sílu. A vy byste se měla starat, aby se vám už někdy podařilo dodržovat pracovní dobu. Když už nedokážete dodržovat základní společenské normy. Promiňte. Plně uznávám vaši připomínku. Uznávám i všechny předcházející, které už jsem sice zapomněla, ale vynasnažím se je respektovat. Teď jdu na své pracoviště a pokud nebudete znovu vyrušovat, tak do konce pracovní doby budu dřít až do roztrhání svého rachitického těla. A vy zůstanete tady, paní Skalajová. Advokátní poradna? Tady je poradna Martinov. Prosím paní Matulovou. U telefonu? Ne, všechno je v pořádku. Naše domluva platí. V pondělí můžete nastoupit. Je tu jenom malá změna. Nebudete pracovat s řadovým advokátem, nýbrž s vedoucím. Ano, se mnou, což se pochopitelně projeví i na platě. Takže domluveni, v pondělí. Naschle, naschledanou. Už můžete jít, paní Salajová. Překládám vás tady k Jakubovi. Ještě dnes se přestěhujete do jeho kanceláře. Já už to do pondělka bez vás nějak vydržím. Jistě. Byl byste tak laskav a mohl řadovému advokátovi vysvětlit smysl této energické personální rošády? Máš sekretářku na mateřské, tak jsem ti prostě zajistil jinou. Stačí? Ty cvoku. Vždyť Celajová je jediný člověk v poradně, který je schopen ti s tím galimatyášem pomoct. Schopná to skutečně je. Ale všeho. 3 dny se lopotím s obsazením moravských strojíren a ona 3 dny ví, že už je dávno převzal doktor Koranda. Prostě jsme si nepadli do oka. Už to opravdu dál nešlo. Jestli nedá pokoj ani tobě, udělám z ní třeba uklízečku, stačí se zmínit. Škoda, že tady není starý Gretzmann. Ten by mě tak poradil. Gretzmann říkal, tak dlouho se odděluje zrno od plev, až nahoru vyplavou plevy. Dobré ráno, paní Salajová. Dobré ráno. Nachystejte si blok, nadiktuji vám do stena záznam. Navštívila jsem lékaře a ten mi zakázal psát jistnopisem. Moc mi to unavuje. Jsem zcela nervově vyčerpána. Můj velký učitel Greco říkal, že člověk žije hlavně proto, že je zvědavý, jak to s tím světem vlastně je. A že advokát se nemusí za to zvědavosti nikam plahočit, protože svět sám přichází za ním. A nemusí to být zrovna klient. Stačí sekretářka. Jdu k šéfovi. Dobrý den. Dobrý den. Potřebujete něco, pane doktore? A kde pak? Jste přeci šéfová sekretářka. Co hledáš? Toho Mačáka. Jo, Mačáka. Mám pro tebe vzkaz. Doktor Tondl si uvědomil, že letos zanedbal oslavu svých narozenin. Postaví se po 16:00 s několika lahvemi turecké vinářky. Což podle doktora Tondla je volný překlad Miller Turgau. Tak ho ode mě pozdravuj. Ty se nezdržíš? Ne, nezdržím. Nejsem zvědavý na skeče o tom, co jsem jako advokát měl udělat jinak, nebo co jsem jako vedoucí neměl udělat vůbec. Neopravdu, já se necítím v dostatečné kondici na to, aby si na mě stárnoucí advokáti dobrušovali svůj vtip. Davide, ty blbneš, ne? Dobrý, doktore. Dobrý den, pane doktore. Co to dotáhne daleko?
Budiš ti útěchou, že s tímhle by jí nepomohl ani ten nejlepší advokát. Holka je cvok. Vždyť na tom zámku není místo, kam by nešlápla noha a nečuchl pes. A ona se ti tady přiznává, že to schovala do starého dřevěného kufru pod bývalou kuželnou. To je přece blbost. No, jestli tam něco z té bižuterie najdu, tak se postarám o to, aby ten, který v tom sklepě hledal, měl aspoň o frčku míň. Počkej, já pojedu s tebou, aby si měl svědka. Jdi to, dneska už nepřijdu. Naschle. Mohl jsem si zavolat, viď? Ministerstvo vnitra má u tebe korunu. Dano. Nebudeš se zlobit, když tu návštěvu u vašich dneska odložíme. Já vím, je to už podruhé, ale jeden případ se mi beznadějně zamotával a chtěl bych si o tom trochu popřemýšlet. Stejně bych byl mizerný společník. Ještě by si vaši mysleli, že jsme se pohádali. Takže ty to vlastně děláš kvůli mě. Dano. Jednou nosím tvoje jméno a teď musím snášet všechny tvoje rozmary. Ale nečekej, že... Nečekám. Že budu našim vyprávět, tak jsem šťastná, že jsem si vzala takovýho pracovitýho muže. Jestli do 10 nepřijdu, tak spím u našich. Ahoj. Ahoj. A taťka, myslím jako její, o tom ví? Pochybuju, pány na rande nezvu. Opatrně, Davide, na něj pozor. Ale šéfe, nepletete si mě náhodou s kolegou Němčákem? Davide, já ti prorokuji rušný život a bývám dobrým věřcem. Ano, to jsem já, tatínku. Děkuju za pochopení. Ano, poslouchám. Ale pokud jsem informován, tak ta věc s mladým Romíkem dopadla, jak nejlíp dopadnout mohla. Ona je vůbec otázka, do jaké míry jsou Romíkovi schopni práci obhájce objektivně posoudit. Jakub udělal, co mohl. A já vím jenom to, že ten mladík přišel do jednací síně poněkud posilněn několika frťany a že před soudem prohlásil, že ho obžaloba nezajímá. Abych řekl pravdu, byl to od Jakuba dokonalý právnický výkon. Ta podmínka je skvělý úspěch. A vůbec snad by bylo lepší zavolat si zítra přímo Jakubovi. Tak za prvé, nejsem si vědom, že by v Romíkově případu zanedbal sebe menší povinnost. Za druhé, jsem vázán zákonnou povinností mlčet, takže vám nemohu poskytnout žádné informace. Za třetí, jsem podřízený vašeho zetě a ne váš. Tento fakt vám asi uniká, že? A za čtvrté... Tchán? Právě energicky zavěsil. To on umí. Ostatně potom, co si mu řekl, mu nic jiného nezbýval. Slyšel to, co slyšet musel. Tobě se to mluví. Davide! Pojď, půjdeme na oběd. Nemůžu. Jdu na oběd s Oldou Němčákem. A potom musím ještě za Šárkou. Jste tady kvůli tomu kufru, že? Jistě. Představte si, že když jsme do toho sklepa s vyšetřovatelem přišli, měl ten kufr vypáčené zámky a byl dočista prázdný. Prosmíčili jsme celé zámecké katakomby, ale ze zlata ani karát. Ani tam, ani v přilehlé zahradě, kterou jsme si přibrali z pilnosti, takže vás prosím o trochu víry v mou inteligenci. No, abyste se mě nepokoušela věšet na nos bulíky o tom, že zatímco jste tady, někdo vám ty šperky vyfoukl. Do toho sklepa může každý. Mohl. Jenomže ode dne, co jste tady, by tam neproklouzla ani bílá paní.
Kromě toho je na tom kufru stoletá vrstva prachu. To by to musel vybrat Babinský, a to ještě jako batole. Prosím vás, Šárko. Vyšetřovateli, říkejte, co chcete. On je zvyklý na to, že mu lidi neříkají pravdu. Ale já jsem tady od toho, abych vás obhajoval. Kdo se vás o to prosí? Já o žádnýho obhájce nestojím. Laskavě se věnujte těm svým rozvodům, nebo co vás živí. A mě nechte na pokoji. Doktore! Ten posudek doktorky Semcové je blábol, pane doktore. Blábol? Psycholožka zjistila, že vulgární výroky vašeho syna, Pepíka, jsou důsledkem vašeho cílevědomého působení a že jim Pepík vůbec nerozumí. Přesto jsem ale rád, že jste mi to poslal. Tím spíš mi můžete říct váš názor, doktore. Ne. Musíme požádat o vypracování nového znaleckého posudku. Semcová je neobjektivní. Záměrně bagatelizuje negativní vztah dítěte k matce. Jenomže posudek neobsahuje jen závěry znalkyně, ale také výroky vašeho Pepíka, které pronesl během psychologického vyšetření. Přece se mi nebudete snažit namluvit, že si doktorka Semcová vymyslela výrok, ta by dala i vrátnému na schodech. Správná bankovka na správném místě dokáže zázraky. Prosím? No, jenom se nedívejte tak naivně, doktore. Podívejte se, já mám například zjištěno, že doktorka Srncová dostala od vašeho kolegy, právního zástupce mé exmanželky, ještě před vypracováním posudku doporučený dopis. Víte snad, co v něm bylo? Takže podle vás bych měl nechat vypracovat nový posudek. Abych vám umožnil umístit správné bankovky na správné místo, ano? No tak to nevážený, pane, dovolíte? Paní Salajová, dejte si do stroje malý přípis. Máte? Pište. Okresnímu soudu v Martinově. V právní věci nezletilého Josefa Akrapa sděluji, že jsem dnešního dne svému klientovi, doktoru Akrapovi, vypověděl plnou moc. Tak a teď vám konečně mohu říct svůj názor. Doufám, že už osud nebude tak nespravedlivý, aby dovolil některému dalšímu dítěti narodit se právě vám. Kroťte vášně. Nebo Štík Grecman říkal, že advokát musí být profesionálem i na vlastním pohřbu. Ale já už jsem jednou odsouzený byl, teda jsem odsouzený. Krajský soud vrací věc znovu okresu, pane Borku. Protože dává zapravdu tvrzení obhájce, že totiž bude nutné k hlavnímu líčení předvolat korunního svědka strážmistra Bradu, kterého jste napadl. Ježišmarja, ale proč? No vám to přece může být úplně jedno, ne? Teď už můžete dopadnout jedině lépe, nebo stejně? Hejte, nešlo by to nechat tak, jak to je. Pro boha, proč se bráníte? Je to jenom formalita. V zájmu právní čistoty. Jděte do hajzlu s toho vaší právní čistotou! Pošleme mu účet, naštipnul nám dveře. Nejlepší povolání je rentiér. Syna 20 let se soudila o roční dávku vína, až soudce Jíru, dej mu pámu věčnou slavu, napadlo to víno ochutnat a bylo postel. Řekl jim, že na takové patoky jsou soudní výlohy totež jako vyhazovat peníze do řeky. Je pravda, že zbytek vína ponechal jako předmět doli. To ovšem bylo za CK justice France Josefa. To já jsem sice hodně mlád. Ale přesto si vzpomínám. Kontrola? Nebo někoho hledáte, pane vedoucí?
Hledám doktora Daňka. Máme proti sobě stání. Daněk má jednání v Praze, Davide. Jdu tam za něj. Už běžím. Já tu jen tak seděl, čekal jsem vlastně na tebe. Jde sice o 300 tisíc, ale s tím uznávacím prohlášením to bude zcela banální záležitost, jako ostatně většina Daňkových případů. Končím jednání. Myslím, paní Chytilová, že se o své peníze nemusíte bát, ten dlužní úpis je nevyvratitelný. Ten syčák si klidně nepřijde, ale já si ho najdu sama. To bych vám ani neradil, nechte tu věc soudu. Jedeš domů? Musím si v kanceláři ještě něco připravit, ale kousek ti vezmu, buďte hodný. Davide, jedeme na víkend s manželkou do Drážďan, máme tam zamluvený pokoj. Nechcete se k nám přidat? Zeptám se ženy. Díky. Pozdravuj ženu. Prosím vás, promiňte, nejste náhodou pan Daněk z advokátní poradny? To jste se zmýlil, jmenuji se doktor Němčák. A tak to mám kliku, vy jste totiž štika. Teda štika mezi advokáty, Martinově jednička. No tak to jste trochu přehnal, příteli. Jsou tady i jiní dobří právníci. Víte, já mám totiž takový problém s dědictvím a potřeboval bych poradit trošku, no, pojďte tam na skleničku. No, ale to já nejde. Já vlastně ukousnu. Vlastně se to ani nesmí. Ale vyprdněte se na předpisy. Teď máme oba po pracovní době, ne? No, tak dobře, ale dáme si jenom kafe. Třeba bys. Ona měla se svým manželem 3 nevlastní syny. Počkejte, co to kecá. To byly vlastní synové, ty, že jo? To byly tátovi nevlastní. Byly 3, to znamená jako mý bráchové. Teda taky nevlastní. Takže já spolu s vlastním bráchou, to je tam z toho Slovenska, co má taky 4 děti, zase s jinou vdovou, a ta má taky jako vlastní děti z prvního manželství. No, mě jde vlastně o to, kdo teď bude po tátovi dědit. Víte co? Takhle to asi nepůjde. Ta věc je zřejmě mnohem složitější, než si sám myslíte, pane... Vokurka, Josef. Pane Vokurko, musíte za mnou přijít do advokátní kanceláře. Počkejte, podívám se do diáře. A, nepodívám, trošku mám v šatně. No, to ale na věci nic nemění, přijdete ve středu. Kdybych tam však náhodou nebyl, klidně se obraťte na některého z mých kolegů. Můžete jim důvěřovat. Děkuju. Naschledanou. Pane Vrchní? Ne, to je v pořádku, to už je zaplacené. Naschledanou. Ty? Začínáš být jako oni. Myslíš, že nevidím, jak všichni zmlknete, když někam vejdu? Jak si sekretářky špitají, když zajdu za roh? Čím to asi je? Jsem jako šéf moc měkký. V poradně se zavedlo fotrovské jednání a řízení a na to já nejsem. Nejspíš už taky nejsi ten David, jaký jsi býval. A nejsem ani Grecman, si chtěl říct. Nechtěl. Ještě připomínám, ať se přijdete podívat na tu nabídku rekreací. A končím výrobní poradu. Ještě okamžik. Posaďte se na chvíli. Budu stručný. Aspoň něco. Jak jistě víte, jsem odpovědný za všechno, co se v poradně děje. Abych mohl takovouto odpovědnost nést, musím mít praktickou možnost toto dění kontrolovat a ovlivňovat. Jisté záležitosti mi nedovolují zůstávat zde déle než 8 hodin denně. Jsem proto nucen s okamžitou platností zakázat jakékoliv se zdržování v poradně po pracovní době. Týká se to zejména zdejších úterních sedánků a dýchánků. Jsem informován o tom, že na tom posledním se dokonce objevil alkohol. No tak moment. Když už tak po pracovní době. Jakmile zjistím, že na pracovišti někdo otevřel láhev, budu nucen z toho vyvodit ty nejpřísnější důsledky. Tak hele, kamaráde, mám ve své skříni láhev, kterou jsme spolu otevřeli po zkouškách. Mám ti přinést k zaletování? Připomínky si nechte do diskuse. Promiňte, mám nutné jednání, omlouvám se.
A ne, abyste se nadral jako obyčejně, soudruh vedoucí kamarád vidí. Promiňte, ale my penzisté máme jenom 4hodinovou pracovní dobu. Naschledanou. Naschledanou. Davide, já samozřejmě nechci kritizovat vaše rozhodnutí, ale já se svým mužem a se dvěma dětmi. Prostě já tady někdy potřebuju zůstat půl hodinku přes čas. Protože jindy zase musím přijít o něco později. Jako vedoucího mě zajímá jen ta část, kdy jste mojí podřízenou. Zbylých 16 hodin si musíte zorganizovat tak, aby pracovní doba byla opravdu pracovní. Pokud tomu tak nebude, nebudu se rozpakovat, sáhnout k nepopulárním a nemilosrdným opatřením. Mám dotaz. Mohla bych chodit už 5 minut před 8 a navrhuji zrušit polední přestávku. Soudruh vedoucí jasně řekl, že všechny připomínky budou mít své místo v závěrečné diskusi. Děkuju. Na závěr ještě jedno organizační opatření. Rozhodl jsem se, že za dnes onemocněnou Jarčůvku bude u doktora Němčáka zastupovat soudružka Lukasova. Výborně, takže já budu dělat prokurandu a pro Němčáka, přitom nesmím zůstat ani o minutu díl, jo? Na první část otázky odpovím ano, na druhou ne. A všem připomínám zákonem stanovenou povinnost mlčenlivosti, z níž vyplývá striktní zákaz odnášet si spisy domů. Pak budete muset ale zařídit, aby mi na soudě brali žaloby psané těsnopisem. Otevírám diskusi. Dobře, jak chcete. Ne, že by se vyjadřoval nesrozumitelně, ale mohl bys mi dát vysvětlivky ke svému chování? Ptát se smůlu v diskusi. Máš smůlu. Kamarádi jsou svědomím člověka. Cítím potřebu ti něco vysvětlovat. Tak já ti něco řeknu. Když ti tvoje vlastní účast na mimopracovních schůzkách tvých kolegů a snad i přátel připadá jako zbytečná nebo ztráta důstojnosti, to je tvoje věc. Ale jestliže bráníš několika přátelům, aby se sešli jenom proto, že ty o jejich přátelství nestojíš, tak to už není tvoje věc. Jenže to začíná být znovu mojí věcí ve chvíli, kdy se každé úterý stávám poentou jejich potněšilých vtipů. Tvůj informátor informace deformuje. S takovými uměl naposledy pracovat, dobře pracovat Shakespeare. Nechal je probodnout za záclonu. Začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii. Ty jsi předvčerejší, já už léta žiju. Všechno už tu bylo na truc evoluci. Pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v blázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla.